Dámy a pánové, vítám vás zas u dalšího videa. Tenkrát se podíváme na hru Little Nightmares, jelikož jakoby je to hra, kterou jsem si teďka celkem oblíbil, hrál jsem ji teďka celkem často a rozhodl jsem se, že bych ji mohl natočit na YouTube. Ano, vím, že točím Dark Souls 2, který jsem dlouho nehrál. Mám roztočený v uvozovkách Elden Ring, který dotáčet nebudu, že jsem to hrál sám a takzvaně už nemám záběry a ztratil jsem to prostě, že stejně to jste to nesledovali, tak who cares, že jo. Tam budou takový zachovaný videa, kdyby to mělo nějaký zájem, tak to možná rebootnu tu sérii, ale no, I don't think so. Teď jinak videa furt nevydávám, jelikož jsem ztratil veškerou vůli žít prostě a k tomu vydávat videa, takže na všechno jebu a jen tak existuju v tuhle chvíli. Teď jinak my se podíváme na to Little Nightmares, protože jsem si to celkem oblíbil tuhle hru, mám tady i DLCčka, takže pokud jako mě to bude bavit hrát znovu, tak se asi to rozhodnu natočit. Průběh jedničkou, DLCčkama i dvojkou. A yes, užijeme si to. Nejrychleji jsem jedničku teďka dohrál za 56 minut, 54 dokonce. Ale my se na to koukneme společně. A ne, že bych znal nějak ten příběh nebo něco. Jsem vlastně úplně clueless, nevím, co se tady děje furt, vím, že jsme nějaký věci a tohle, nebudu vám to spoilerovat, pokud vy tuhle hru neznáte, takže se na to podíváme společně. A vlastně znám úplně ovno, vím akorát, že hrajeme za holku v růžové v žluté pláštěnce a ta se jmenuje Six, ale víc vlastně nevím. Kdybyste si mysleli, že jsem takový bez energie, tak už je vlastně půl jedný ráno, takže nejsem takový jako že wow, tady Fizzy vzalo zrošové náskazy, pozorníme další LEGO hrát. Jo, takže prosím na to zapomeňte, teďka nebudu ty energicky, je to takový chill video, kde se podíváme na mojí v tuhle chvíli si oblíbenou hru, bych řekl. Já taky hodně hraju Genshin, jsem přemýšlel, že bych natočil Genshin, ale nevím, jak přesně bych tam udělal ty video, hledně toho, že jsem už jako trošku dál a jako točit jako random questy, jak je takový halus. Takže maximálně, že bych se našetřil třeba Primožimy a potom to půloval, mě napadlo. Ale to všechno na potom. Tak, hrajeme tady za tuhle holku a tady slyším weird zvuky, který tady dělají takový určitý píčusáci bílý. Já vám nemohu ukázat. Já zkusím, já nevím, jestli najdu všechny ty lampy, já bych je zkusil najít, jestli to půjde, ale nevím, jak to vyjde, protože je za to achievement a ten bych chtěl. No, chtěl bych získat potom někdy všechny achievementy v téhle hře. Mít to dokončit na 100%, což by nemělo být actually až tak těžký. A ono záleží v DLCčku, ono se, když se to jako všechno najde, tak myslím jako, že se to dá zvládnout úplně na pohodu ty achievementy. Stačí akorát vědět, kde co je. A máte to v pohodě. Jo, takže se nacházíme tady v tomhle haluzáctví. Absolutně vlastně, já doteď tak nějak jako nechápu, co to je za věc. Koukejme se to, je tady voda, je to celý kovový. Tady tohle je soška, což je kolektibl, jo, který můžete tady zahodit a vlastně já vám to úplně upíčat, tady udělám pro content akorát, že prostě adios. No, jsem ji hodím dolů, aby to mělo lepší efekt, ale nevadí. Tak. Jum. Tady máme hezky pověšenou židličku na chábra. A to tady speedrun úplně, že nebudeme se nikde zdržovat. A tady už je náš, no, ten zápeček už je mrtvý, já si počnu tuhle židli, kámo, že ty už ji asi zřejmě nebudeš moc potřebovat, aspoň hádám. Však nevím, jak to týpeček udělal, protože, ne, ten se propad spíš tou podlahu a ta židle tady byla, protože nevím, tu, že máte žil, že si ji jakoby podvrknete pod sebou, takže nevím vlastně, jak týpeček se zabil v tu, tam. Takový halus, a! Ono, když najdu tady tohle, plešouna, a že ty za ním vlezu, to ani nevím, že tady je upřímně ta díra. Vlez tam. To ani nevím, že tady je tahle cestička. Kaš. Dobrý den, tak tady je rožnu. A obejmu ho. Já to myslím, že by měl být taky achievement, ale absolutně jsem nevěděl ani, že se dají objímat během toho, co to. Chaber jde za mnou, nebo ne? Nevím. Tak je to jedno. Stejně tady nic jsem dělal. No, nemáme jak pomoct. A máme chábra. To je důležitý. Že každý chce mít chábra, zvlášť tady v těchto malých nočních lunách. Ještě tady už na mě padají slimáci.
Jo, respektive to nejsou silvánci, jsou to ty, já nevím, jak se tomu říká v češtině, pijavice, myslím. Je nějaká pijavice spíčená, prostě nevím, jak to funguje přesně. Prostě to tady existuje. Nevím, proč to existuje, nevím, proč to tu je, nevím, jak to tu je, ale prostě to je. Že je to tady a musíme to respektovat. Že jinak nás to sežere. Že když na to budeme hodný, tak to bude hodný na nás, 100%. Do prdele. Tak, nevadí. Tady je hodně pijavic. A když všechny odignorujeme, proskáčem, tak se nám nic nestane 100%. Vypadá jak mozkomor teď. Ale to nevadí. Že mozkomoři jsou samozřejmě ty nejlepší stvoření, které známe. Tady běží další chábr. Prosím, nepadej. Dobrý. Už jsem viděl, jak jsem skoro sletěl. Tak. Čuk, čuk. Kdo pak tady je? Doufám, že nikdo. Oh, dobrý. Tady vždycky si pletu, kam mám jít. Že tady vždycky skoro spadnu. Tak, speedrun taktika, že tady se to dá přeskočit. Že stejně to bude muset skákat na zpátek. To vám vyspoileruju rovnou. Že tady tyhle dveře. Kdyby napravo. Je otevřou. Ale musíme to přeskočit, aby jsme to stihli zpátky, protože se budou zavírat. Což je pěkně cringe. Ale jakož jsem good gamer, tak jsem to stihl úplně na jedničku. Tady vidíme už našeho prvního záporáčka takovýho. Který je pěkný zmrt a pije mi krev v celý té jedničce. Je to fakt jako plus. Uvidíme, jak nám to vyjde. Tady máme taky lampu, jaký rožnu pro flex. Když já na to asi můžu srát, protože ne, že by to, ne, že bych ty lampy to nějak hrotil potom, že podle mě nenajdu všechny, neznám jejich všechny pozice. A myslím, že tam jsem už jednu mysnul. Kvůli tomu, že jsem tam spad. Že tam visela, myslím, že ta se musí taky rožnout, ale nejsem si jistý. Nevím, jestli se to dá jakoby přeskočit, že se to pode mnou nepropadne, nebo jestli se to prostě propadne někde pode mnou, tak či onak. Kurva, jsem zakopil nějaký vláček. Ale pohodě. Zatím se daří, zatím se daří. Krásný čas máme 100%. Když jako já to nechci speedrunovat, ale tím jak už to znám, a chci vám to jakoby ukázat tu hru, i když ji určitě každý zná, že Little Nightmares jsou celkem prosnulá jako... Ne, jestli to bylo indie? No, tak, nebo není to vlastně indie, protože to má vydavatele, že Bandai Namco je? Bandai, nevím, jak se to jmenuje ta firma. Protože má to stejně vydavatel jako Dark Souls dokonce, což je halus celkem, ale solidní a já to té hře přeju, že to je fakt jeba hra. Jo, tamhle je chábr, jo, nevím, asi nebudu zachraňovat. Chtěl bych, že to bych tady musel skákat dolů a to je ztráta času přece jenom. Že my pokračujeme, progresujeme dál. Zase do dveří. Ajajaj. To je jako její píčus, jmenuje se Roger, myslím. To Rogerík, takovej Rogerík, Rogeríku, pojď sem, no jo, ty máš krásný ručičky, to ani dvoje zluka, ale tě nenávidím, legit. Takovej prostě hajzl, kterýho by se nejradši zajebali, protože prostě vás tady bude šikanovat, on je slepej naštěstí. Což ale znamená, že nesmíme dělat žádný hluk, aby nás nechytil, nezabil, ani nic podobného. Teďka už myslím, že je pryč, takže tady můžu být, jak chci. Od toho YouTube budu vydávat asi videa prostě, já nevím, jestli jsem to už říkal. Jestli jo, tak se omlouvám, že už je půl jedný. Ale prostě budu vydávat videa asi jak chci, prostě budu natáčet co chci. Roztočím několik her a možná nikdy nedotočím. Takže to bude spíš takový, jakoby, se na ty hry kouknem a budem to. Přemýšlel jsem, že bych dělal. Jak jsou vždycky hry na Epiku zadarmo. Máme Hladimíra, koukám. Jak
jsou vždycky ty hry na Epiku zadarmo, takže bych točil jakoby každou hru na Epiku, co mám, díky tomu. Ale pak mi došlo, že můj internet je dog shit, takže nevím, jak by to úplně jakoby fungovalo, by ty videa vycházely moc jako často. Že jeden večer bych to musel stáhnout, druhý večer to natočit a další den by to až vyšlo. Prostě progres 3 dnů. Ale chápu, že ty tam máš jídlo, nechceš mu hodit? Abych se rád nažral, víš, mě to tady tak jako kručí. Žrádlo. Papam. Tamhle je Six. Temná Six tam byla nahoře, vpravo nahoře, viděli jsi ji? Já ji tam viděl. Problikla tam hezky. Ale vy nemůžete vědět, co to znamená, anebo proč to je, protože jste nehráli Little Nightmares 2, nebo jste ji neviděli. A nevíte, tu si taky zahrem. Teda, zdali mi to vydrží, to natáčí na ten YouTube zase nějakou dobu, víte. Takže tak. A to fakt jako za mě hrozně krásnou atmosféru a všechno. Já nevím, můžu to schodit třeba? Nebo jako já to něco, když to schodím? No, minimálně je to kurva hluboký, protože ty vole, to padalo dlouho, než to udělal randál. Tak, ty vole, dobrý, já jsem úplně zapomněl, že se to tady rozpadá. Jsem se posral trošku. A možná se jelekat budu a možná trošku soy screamovat, takže na to si zvykejte. Tak, já hraju hororovky. A tohle není hororovka, je to takový načil. Ty by se ptali, jak to hraju na kontroleru, protože to je prostě pro mě inovativnější. Prostě je to lepší, ano. A mám to víc takový načil, než by tady natáhli na klávesnici, jaký ona. Takže ten kontroler mi přijde to. Plus vibrace z toho kontroleru jsou takový, že to prostě líp feeluje. Takový je lepší prožitek z té hry mám. Když jste se ptali, co mám za kontroler, tak mám teďka na PlayStation 5 kontroler. Ne, že bych měl PlayStation 5, protože kurva nikde není, bohužel. Ale kontroler vlastně, no. A ten je fakt dobrý, nečekal jsem, že ho Sony udělal tak dobrý. Že mě z PS4 kontroleru bolela ruka po delší době a tohle je teďka jakoby, že to mají zkombinovaný právě s tím Xboxem. Jakoby má to tvar Xboxovýho toho a furt to má ty svoje prvky jakoby od PlayStationu a musím říct jako, že ten kontroler se jim fakt povedl, no. Že to má jako dobře udělaný, vychytaný všechno. Je to prostě cením. Tady je plášenka běhá prostě. Ježiši, tam nemůžu jít, protože tam se už kvařím. A chytni šuplík. Tak tady je typický parkourista tady. Hej, rup. Tak vyhodíme elektronicem v baráku a berem čáru. Tak já jsem skoro hodil držku až dolů. Tak, tohle schodíme. Tady, co mi nedává teďka smysl je, že... Oh, tady je chábr, tak mi ho osvobodím. Já tady otevřu a zároveň ho osvobodím. A neber mi čáru, kámo. A tě chci obejmout. No, tak víš co, naser si. Co mi tady nedává úplně smysl je, že... Six tady v tuhle chvíli váží víc jak tahle ocelová píčovina. To úplně negetím, jakoby nechápu, ale dobře, hro. Understandable, prostě potřebovali se to nějak vymyslet, ale prostě tohle je trošku moc, že prostě Six je v tuhle chvíli prostě těžší kvůli tomu, že jsi hrál jeden skurvený chleba. Tady se mi padají pijavice, vole. Furt na mě tady musí něco padat. Extrém. Ty výváři se normálně nesidí, tady nám je takhle dropovat ty věci. O můj bože. Zase oko. Kdyby mě to oko vidělo, tak zdechnu. Protože prostě s kamením. Tak, já tady budu teabagovat oko. Tak. Skováme se tady takhle hezky za vozík a půjdeme společně s ním, hehe.
Ty vole. Vysral jsem se skoro. Tady jsem to mohl proběhnout, ale jsem kokot. A nevadí, já počkám prostě až to koz... Aha. Dobře. Dobrý. Pro jistotu samozřejmě jsem čekal. Bylo úmyslný to čekání. Musíte se bát. O můj bože, teďka tady umřu 100%. Klece všude všechno. Zajímavé, zajímavé. Tak tady vidíme se velký hovno. O, chábři, pojďte sem, já si obejmout. Budu mít jenom jednoho svého pravýho chábra prostě, je mi to. Jediný pravý chábr od začátku do konce. Začátku hry. Loadingy, já nevím proč tady ten loading je tak dlouhý, ani nevím proč ten loading je. Nemyslím si, že tam je něco závratného teďka. Ještě ona je myslím nová lokace. Že tady za to je achievement už a načítá se nová lokace. I když, I don't know. Je to možný. To se počítá jako nějaká starter lokace a prostě... Děkujeme, že jste si ji odehráli a dostanete achievement, něco takového. I don't know. Tak. Dveř si za mě běž dovnitř. Chábr, chábr, chábr. Kokoté. Ježiši. Já to nevidím. Můžu vejít dovnitř? Ne? OK. Jo, můžu, ale musím vzít židlu. A pokud bereme to, tak tady je lampičkos, který musím rožnout. Nebo ne? Musí to rožnout, jo. Tak. Použiju sílu židle, takzvaně. Ty otevřel dveře. Skryté za skříňou. O můj bože. Tohle ale ukazuje jenom nějaký pičoviny to, nějaký věci, co budu potřebovat, myslím. Nebo se stanou jindy. Jo. Tohle tady můžeme vidět, myslím, postavu z DLCčka potom. Tady nějaký poklop. A vidím kuchaříka. Vidím moje... Je Final Chamber, blablabla. Prostě Vukers, jo. Prostě vezmem čáru. Tam vzadu se schovává chábra a je pěkně jebu. A běžím do píče, takzvaně. Kurva, kolik schodů tady mají, vole debilové. Kdo to podle nich má chodit? Takovej halus, no. Jo, a tady má Roger takový pokoj. To jakoby, nechtěl bych jakoby chodit furt po těch skorech, no. Zvlášť když je slepej. Jako kolikrát si musel zlámat už prostě ty hnáty. Kvůli tomu, že prostě tam, nebo držku bro. Možná proto je slepej. Je prostě zakop. O schod si vypích oko, o tu ostrou hranu a prostě nevím. Teď se mohlo se stát i cokoliv, tohle je jako prostě záhadný místo. Můj bože, prosím nedupejte, nebo co tam děláte. To je strašidelný, já se toho pak bojím. Don't dupat, don't do anything please. I'm scared. Tak dobrý, už jsem si, že si rozbiju držku a zdechnu. Tak, klíčando. A vem ho, jdeme dál. Speedrun. Kurva. To otlačíš, já ti věřím. Klíčuj se. Dobré. Tak, potřebuji ten klíč vyhodit nahoru, vyskočit, sebrat klíč a jít dál. Tak, nádhera. Zámečník normálně, ty kokos. Ale vem to do piče, ty dveře. Zatlač trošku, tak píče ještě nejseš. Opica. Na výtah. Vzít opicu znovu. Počkat, než výtah přijede. Nekřič, opice, jsi stejně neživá, vole. Ježiši, jak ty opici najebal. Kurva. Čulík je na druhé straně. Nevadí. Tak.
Ale jestli tady už něco je, nebo ne? Myslím, že tady ještě snad ne, ale nevadí. A za chvilku bysme měli potkat našeho oblíbeného cápečka. Dlouhorukého, chlepého. Kvalitně slyšícího. Krysa. Já už mám zase hlad. Nevím, no, nenažraná prostě, nenažraná svině. Takže jako zase... Kde vezmeme potaz všechno, co tady dělá, jo, že tady prostě sprintuje, hledá, je bez stresu. Jako... Nevím, jako co tady chceš najít za jídlo, jako v kanalizacích, nebo kde to právě jsme. Zapálíš to prosím, nebo tady budeš prostě stát jako kokot. Děkuju. Je to hlusno. Jako spálí to hodně asi, je tenká taková. Pravda, že u nás si moc energie nemá. Pravděpodobně teď tráví sama sebe. Ještě tenhle soundtrack je strašně dobrý. Můj bože, dlouho rukej. A chytil nás a jsme v píči. Tak. Uup. No tady odtáhne, jde do piče. Vyberát, že jsem se já probudil jako štupost. Tavička, košto 6, prosím, děkuji. Tak, dolů, Dunkation. Pokračujeme dál. Pokud stále ještě můžeme. Aj píči se jsou zavřený, ale tam ani nejsou zámky, ale prostě můžou utíct, akorát mě to prostě vzdali, kokoti. Stává se, no. Ale ne každý je tak silný hrdina jako my samozřejmě. Si to brát tak. My máme taky samozřejmě sílu žluté pláštěnky. Což jako to, že ne každý si může dovolit prostě. Sílu žluté pláštěnky. Tady je svíčkos. Ružnica. Nádherus. Tak a tady už to započne. Tak, myslím, že tady v kleci nemůže ani kokot. Dobrý, do piče. Co já udělám je, tady to se to dá jako profesionálně projít prostě. O, tak moc profesionálně jsem to neudělal. Jak mi gremnul ten kokot? Prostě natáhl tu ruku, ani mě neslyšel. No, nevadza. Tak to máme naši první smrt. Skurvený píčus. Tak moc to nenávidím. Neví, nemůže vidět. Jestli vidí, tak mu najebu. Se vrátí ke svému jobu, co tam dělal a... budem kamarádi. Tak to musím rychle otevřít, že jestli se otevřou ty dveře, tak jsme v píči. O kurva. Jumpuj! Hodička jsem by neměl dosáhnout, doufám. Kurva, les ale. Špíno. Vypadají boty, vole. Krása. Tak si hružu další světýlko, ať se cítím bezpečně a je mi hezky teplíčko.
Taky se divím, že tady spíš neumrznutý, vole, tady všude musí být hrozný chladno. Máš takhle v těch trubkách a všeho, všem, vole. Tak. Protože lokaci musíme rychle projít, protože jinak dostanu bídu od botvoráka pantofláka, budu mu říkat pantofel. Pan pantofel. Sice nemá s pantoflama nic společného, ale má raboty. Což respektu a samozřejmě jeba. Tak jdeme dál. O můj bože. Teďka speedrun musí být. Píču se, schov se. Tak. Hezky do výtahu. Tak šmatá hezky. Jestli jsi škábr, musím zachránit život, oši. Děkuju. Tak. Dobrý, klasíko, L klasík. Bendu piče. Tady půjdu vyskočit trošku. Ježi, skurvená opice. Tak hledej si tam, já tam nejsem už dávno. Projdu vle vzadu. Ježiš, mátneš po mně. No kurva. Že to není... Dobrý. Potlač to, prosím tě. Dobré. Tak já už jsem myslel, že po mně hrábne normálně ten kokot. To by bylo trošku ilegální. Přece jenom jsem malý děcko, nemůže po mně tak šmatat. Piču, pavouk z něj je najednou. Dobrý, vrznul jsem, nevím jak moc, ale myslím, že to bylo jedno. O kurva. A kurva to posral. Tady umřu, já potřebuji tu botu hlavně. No dobrý. On je clueless. Tak. Dobrý, tohle je v můj prospekty hodiny. Kinda. O, stejně vývole, takže to je jedno. Co? Hej, jebe těm dveřím? Děkuju, kurva bohu, ty vole. Už myslím normálně, že... fetujou ty dveře nebo něco. To tam nechtěl pustit normálně. O, můj bože. By nebylo úplně... feels good. Tak tady je svíčkos. Ona už jsem jich několik misnul. O, ty kokot. Tak jsem si, že jsem to minul. Tak. Klavíro zesky. Teď máme jenom jednu smrt, zase se nemýlím, což je celkem úspěch. Užití. Tak. Tady vošulujeme hezky. Vylezem, to je nahoře svíčkos. Takže jsem nesebral ani jednou. Co já udělám je, že tam actually... Říkám... Actually tam vyskočím, vylezu si tady.
tu svíčku. Já jsem ji nikde neseberal. Na svých... Jo, jsem tam, prosím tě, bobe, jsem tam. Čo se neboj. Tak. No, mezi tím, co on si myslí, že jsem tam, ale tak... A tady vezmu čáru, že jo? Ježiši, tak jsem mentálně postižená opice. Skáču ještě zpátky prostě. Tak. No. Co já udělám je, že... Tady zapnu telku. Kempnu to za dveřma, počkám, než ten píčus mi otevře. Tak. A on mi neměl slyšet, takže můžu běžet. To je svíčka. A jebu to. Nebudu to brát, ale jebu svíčky, jebu svíčky. Jebu svíčky. Pure gameplay. Sto procent soustředění. Tak, jumpuj. Jo, to je hrozně rychlý, prosím tě, nahní se, prosím tě, s tím klavírem. Tak, děkuju. A dám, že on nepoleze na klavír za mnou. Tak. Hezky botánu vozejk. A jsme safe. Kurva, co dělám? Zejkos, šéfos. Tak. Co tady nesmíte udělat, je tohle. Nesmíte se instantně pustit, že jinak vás to vystřílí úplně do piče. Což jsem udělal poprvé a nebylo to hezký. Dostal jsem celkem bídu. Tak. A co nás tady bude tak chvilku čekat, je taková nepříjemná věc. Když se říká zase vole kokot, nevím, když jsem řekl, že na to seru, tak zase tady zapaluju vole kokot. Tu ruku pryč vole debile. A běžím. Říkám, beru čáru svýho života. Prosím, ty vole, zkouzni dobře. Tak. Co musíme my udělat je, že počkáme, než on dá tu ruku do piče. A rozebereme, on teď je hezky šmata, takže mu rozebereme tu klec, která mu to tam drží, aby se mohl šmatat. No a myslím, že zbytek už si každý z nás, jakoby... domyslí, co se stane, že jo. No jo. No jo, no, no jo. Pak by se asi taky dovolilo stát, že jo. Debílkovi. Hehehe. No nic, dámy a pánové, já vám děkuji, že jste sledovali tenhle první part a... můžu nechat like, nechat odběr. A my se... příště podíváme na pokračování. Nezabili jsme Rogera, minusměně jsme řízli ručičky. Já doufám, že se vám tohle líbí, takový děle styl videí, respektive prostě gameplay, mluvění a vlastně typical, vole, píčovina, jo. Nevím, co vás tady ptám, je jedna ráno. Takže tady na pokračování příběhu Six se podíváme příště. Takže zatím čau.